Tak já jsem tady byl na každém ročníku už od toho prvního, takže pamatuju i ty začátky a jako jsem rád, že aspoň jednou do roka se vlastenci scházejí ve velmi přátelském duchu a řekl bych, že tento ročník se od těch předchozích odlišuje tím, že se tu řeší velmi konkrétní záležitosti, které nás budou očekávat na podzim a v zimě tohoto roku, takže je to vlastně poprvé, kdy se tu nemluví jenom teoreticky, ale narážíme tady na tvrdou realitu, která za pár měsíců přijde. A obávám se, že na to zatím nikdo není ani duševně, ani jinak připraven. Kromě těch lidí, kteří tady o tom mluví a části těch, kteří si je přišli poslechnout. Jsme těsně před jako nekontrolovatelným výbuchem jak ekonomické krize, tak politické krize, tak dalších věcí. Prostě jako je to, ta doba by se dala charakterizovat tak, že jsme někdy na konci 30. let těsně před válkou v Evropě. No tak Američané a vedení Evropské unie dělají, co mohou, aby se tak stalo. No tak jako připravit se na to, že jako už nebudu moci protestovat jenom za svým notebookem nebo počítačem, ale že jim nezbyde nic jiného, než jít do ulic a tu vládu vyhnat. Protože jestli anebo jako se spolehnout na to, že když přes zimu nezmrznou, tak je na jaře někdo zastřelí. Jako aby našli odvahu a šli si na svrhli tuhle vládu a začali pomalu znova budovat českou ekonomiku, demokracii a hlavně fungující český stát.